like a Hellcat. OK, dámy a pánové, moje jméno je Tom Gizák, já zítám u dalšího dílu Grandpa and Granny. Dneska diváci budeme testovat další mod, který se stalo na Google Play, který se jmenuje Elza. Dáme si AC diváci, je to Elza mod, máme tu psa Granny, Grandpu. Dneska diváci si zahrajeme mod Chapter jedničku. Nemůžeme živá, dejte odběr a dáme si start. Dneska diváci bude pravka Rikast, to je pomalejší. Dáme si start, dámy a pánové. Dneska jdeme Chapter jedničku, dneska zkusíme utéct co nejrychlejším časem. Nevím diváci, čemu mám použít štípačky, taky branch, ale tyto věci jsou mi k ničemu, ale nevadí diváci, můžeme jít dále preskoumat další lokaci. OK diváci, nacházíme se v modě Elza, OK, krásná textura, dneska diváci nebudou nít textury, dneska prostě utečeme klasickým způsobem, co utíkali i spoustu youtuberů. Máme diváci pilku, je to velmi důležitý item ve hře, protože když mám pilku, tam můžu rozřezat přímo plank. OK, tam je Grandpa, to je Granny, krásný mod, celkou nadaný, krásný mod, OK. Můžeme diváci dále, máme tu plank, který se mega hodí z toho vodu, že můžu to použít k warpenči. Dáme to, dámy a pánové, dneska dáme zase orovku, dneska diváci to konečně můžeme dorat. OK diváci, pokud jsem žili předchozí díly, tak se pojďte můj kanál Tom Gizák, dneska jsem vydával dva díly, včera jsem vydával dva díly, tak se můžeš podívat na můj kanál Tom Gizák, má tam všemu playlist, jsou tam 135 videí a více z Granny. OK diváci, musím najít zelený kůlčík, který se nachází přímo tady někde, by se nacházel přímo zde. Najskáme, už to mám očekovaný, už to vím, kde to přesně je, ty věci, takže mi to mohli konečně dneska dorat. OK. Stále diváci se nacházíme v baráčíku Grampy a Granny, kde testujeme mod Elza. OK, za mě to je modě krásným stylu, za mě to půjde. Dáme si kose, všechno funguje podle plánu, dámy a pánové, ten kůlčík rodím, ten kůlčík je pro mě zbytečný. Musím diváci najít šluvu, který se nachází v tady u Grampy. Zatím to je skvělá rovka, zatím mě baví. Tady Grampa pozera nějaké zakazané stránky. Šluvák se může nacházet v pivnici. To je velký smysl, kámo. Tam Grampa, čau Grampo. OK diváci, dneska budou mít textury. To asi nepůjde diváci. Máme sekeričku, takže použijeme toho sekeričku, na tom se můžu rozbrat všechny krabice, protože to určitě něco bude, jaké kolesko to bude, pojď. Nice, kámo, nic tu není, ale je tu šroubovák. OK diváci, ten šroubovák si vezmu s dovolením, aby jsem měl ten kód, aby jsem mohl získat ten klučík, ten karkič, tam je Granny. Zatím zamětarovka není zasekaná, ani zabukovaná, všechno v pohodě, uvidíme u toho kódu, jak to bude fungovat. Nice diváci, 6, 2, 3, 1. Máme krásný nadení mod, klídek, čílek, pora, chill. OK diváci, jdeme na to. 6, 2, 3, 1. OK, už to funguje diváci, nechápu, z toho minulého dílu to nefungovalo. Fakt to nechápu diváci, minulý díl tam nebylo ani zelené tlačítko, bylo tam ani červené, kámo, to nechápu. Ale máme kůčík, to je ta pozitivní zpráva. Máme diváci kůčík od auta, karkič. To by znamenalo diváci, že tady té části by se mohlo nacházet můj na kolesko. Plno diváci budu po páčivo a po kladivo. Kladivo je tady v garáži, aby se mohli získat páčivo, tam musím rozbudovat zeď, cílovou zeď. A tam se nachází, respektive páčivo, OK. Můj diváci dále preskoumat další lokaci. Máme tady benzín diváci, tu sekeru si asi nechám na hlavním poschodí. Nevím diváci, jestli mám se vracet zpátky, ale ten kanister budu podsouvat a potom můžu klidně ujet. Já bych rád samozřejmě zkoušel nové věci, nový útěk, ale ty dvě zde nefungují. Jsou tu věci, které můžu použít, jako například branch nebo štípačky, ale ty dveze jsou ničemu. Tyto věci, co jsem vyjmenoval, jsou taky ničemu. Diváci, je mi to líto, ale branch a štípačky prostě nepoužiju. Je mi to líto, diváci, líto, ale tyto věci jsou fajn, mi tady tyhle ruce, ale je to něco, bude to něco nějaké kolesko. Jedu kolesko, nice. Je tu i Granny, za chvilku přijde Grandpa, říkal jsem diváci, je tu Grandpa, dám si kanistr s benzínem. A konečně můžu natankovat auto a taky dám do auta to kolesko, které by to mě pohodit. Tady je kladivko, bude to fungovat teraz. U toho funguje, dámy a pánové. OK, máme tady tohle věc, to je kolesko do auta, prostě velké kolo.
Tak diváci, jsou dvě věci, minulý díl jsme to neviděli, protože to bylo asi zabugované. OK diváci, jsou dvě věci, které jsme neviděli ani minulé díle, to jakože by dalo velký smysl. OK diváci, jdem do garáže, máme konečně koleso do auta a můžeme konečně ujet, ukrást Granny auto. Tak diváci, já se musím rozloučit s Granny a Grandpou. Takže nazdar, já vás samozřejmě zdravím na konci videa. Prostě už je konec, prostě na dělovku jsem už prakticky dohrál, ještě stačí nastartovat a konečně uteču o Grampy. A Granny, toto je Grampa, který je velmi nechutný kámo. Granny už asi nepřijde, ale my to dáme i bez nich, bez Grampa ani bez Granny. 3, 2, 1, teraz. OK diváci, konečně jsme utekli od Grampy a Granny, modě Elsa. OK diváci, jsme na konci hra, fuku počkáme, jak se ta hra vypne, nebo já bude vin a potom se s váma rozhodím tu pravou chvíli. OK diváci, máme tu espace, máme tu vin, jsme na konci videa, děkuju Kali a uvidíme se u dalších dílů z Granny a Grandpa, kde tu zkusíme taky dorat i chapter 1, i možná i chapter 2, tak zatím diváci.